máte v hlavě něco, co vás právě teď tíží, protože nebo třeba máte nějaký přání a chcete vědět, jestli se vám splní, protože dnes je noc plná tajemných přání a takových zvláštních setkání. Já doufám, že vy čarodějky, které se teď právě koukáte, máte za sebou tento nádherný rituál plný světel a plný touhy, ale vy, co neumíte čarovat, tak to zkuste přes mobil. Halo, halo, dobrý večer. Halo, dobrý večer, zdravím vás. Dobrý večer, prosím vás pěkně. Chtěla bych se zeptat, jak se mě bude vyvíjet vztah. A kolik je vám? 48 mě bylo. A vztah, máte nový vztah a chcete vidět, jak se vám bude vyvíjet? Ne, už 5 let. 5letý vztah, jak se vám bude vyvíjet? No, tak jo. Tak se na to kouknem. Schválně, co nám ty karty ukážou. Tady je velká opatrnost, velká opatrnost, velká opatrnost. Čili ten vztah je takový jakoby velmi opatrný. Hlavně teda ze strany toho muže. Přitom se nedá říci, že tady není láska nebo city, že se nepřitahujete, to vůbec ne. On teda má tady pohledy pořád zpátky, to znamená pořád si kontroluje, co je, co bylo, co bude, co bylo, to je teda fakt, ale při všem, co tady je, já si myslím, že vy jste ten nekonečný příběh, který prostě tady spolu jsou a jsou a jsou a jsou. Jsou a jsou, no. No. Budeme někdy spolu bydlet? On si musí vyřešit svoji situaci za to. To je velmi jakoby těžký. On se tady jakoby motá a nechce být bez vás, ale ani ne s vámi. A jste spolu, až nakonec budete opravdu spolu. A to chce teda opravdu trpělivost a hlavně z vaší strany. No, to máte pravdu. Ach bože, no jo, ale my s tím nic neuděláme, protože jakmile zatlačíte, tak on se vzepře jako kocour pous a prostě nechce, že? Ale stojí mě za to, abych furt takhle na ní čekala. Vy ho milujete, zlatičko. No, dobře, no. Takže A chci se zeptat, co takhle v práci na příští rok, jak mě to vypadá, nenastanou tam nějaký problémy? Na to se podíváme velmi krátce. Trošičku se to tady jakoby zakýve. Bude tam, já nevím, buď to výměna šéfa nebo koho nevím, ale jinak je to všechno standardní, nemusíte se bát. Jsou tady buď problémy, ale takový překonatelný. Dobře, nic velkého teda, jo? A ještě teda naposledy mám těhotnou dceru, která by měla v červnu rodit. No, to je hezký. A co chcete vědět? Tak bych chtěla vědět, jestli to bude všechno v pořádku. Proč by to nemělo být? No tak. Ona brinká, nebo není to tak úplně jednoduchý, ale matka je, ona je trošku přecitlivá, víte? Hodně, no. A takže to tak jako snáší, tak jako složitějš, ale dítě se narodí, bude v pořádku, já myslím, že v tom 6 nedělí si teda máknete, matko, protože ona fakt je přecitlivá dušička, ale jinak bude všechno v pořádku, dítě bude nádherný. Takže já vám strašně moc děkuji. Já vám přeju hodně štěstí, mějte se na vám taky. Dobrou noc. Tak, a je to. Tak. No, Vílko, když už si teda něco přeju, tak musím přeci vědět, co. To každá čarodějka ví. Čili, jestli ano nebo ne, jestli teda toho mužského chci a nebo nechci. Když ho miluju, jestli mi to stojí za to nebo nestojí za to, jak stojí za to nebo nestojí za to. Přeci o zaklínadlech se toho povídá hodně, ale za chvilku vám o nich něco povím. Halo, halo, dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, povídejte, co máte na srdci. Chtěla jsem se zeptat, prosím vás pěkně, příští rok, jestli najdu nějakého přítele. A kolik je vám let, děvenko smutná? Je mi 52 a jsem 15 let rozvedená. Je vám 52 let a jste 15 let rozvedená. A jste taková smutná. A už jsem to dneska říkala. Samozřejmě, že jste si teď tak trošku jakoby odpověděla, jako ta dáma z první poloviny. Jestliže se ptáte, jestli partnera budete mít, tak vlastně je to známka toho, že ho opravdu chcete. A to je první krok k úspěchu. A on tady nějaký krouží, aby jsme si teda byli úplně ve obraze, jo? Ale vy ho moc nevnímáte
anebo vás nevzrušuje, prostě nepřitahuje, takhle bych to řekla. Nepřitahuje vás. A tak on se tady snaží a nejde mu to. Je zapotřebí jakási jiná situace, aby on se mohl předvést jako vtipný chlap, který má zvláštní šarm. A to se skutečně podaří, takže je tady určitá společnost, kde on se vyskytne a vy taky. A on vám předvede, že sice asi z hollywoodského platna nevypad, ale dokáže mít obrovský šarm a dokáže být vtipnej. Zamilujete se. A i když vám to tak úplně rychle nejde, tak je to taková postupná, jako bych to řekla, taková postupná anabáze, ale já si myslím, že to zvládnete a že opravdu ten partner tady je. Takže zlatíčko víc sebevědomí, víc takový jakoby, a více koukejte, ne, přeci my už jsme dostatečně zkušený dámy na to, abychom věděli, že v kráse chlapství neleží, že jo? Mně o tu krásu ani nejde, ale vzpomínala jsem to několikrát a mám strach. Jste sama, máte strach, nemusíte mít strach. Nemusíte mít strach, potřebujete muže, který vás bude milovat a ten strach přejde a věřte mi, že vám bude velmi, velmi hezky. I s těma starostma, který s nima samozřejmě máme, že jo? Ale to patří k životu. Takže já vám přeju hodně štěstí a hodně lásky. Přichází a bude to brzy. Dobře, potěšila jste mě. Příjemný večer, nashledanou a příjemné svátky. Dobrou noc. Nechte se zdát dnes o tom, jak vás někdo hladí, jak se vás někdo dotýká, jak někdo je vedle vás.